Já si nemyslím, jestli máme za co stydět, nebo dneska to byl výkon jako z obou stran, to byl play-off zápas, takže já si myslím, že my se nemůžeme za nic stydět dneska, my jsme tam rozdali všechno a škoda, že jsme nedali mis přesilovek nějakého góla, nám se dneska nedařilo vůbec tam skoro dostat, tak když jsme se tam dostali, tak po první nahrávce nebo po první střele jsme se zase jeli k nám, takže to bylo taky náročnější, ale říkám škoda, no. Jeden gól rozhod a pak do prázdní. No. Teďka nám to nevychází doma, předtím jsme zase hráli super doma, takže my se musíme odrazit od těch dvou zápasů, takže my jsme odevzali super dva výkony teďka a na tom můžeme stavit dál a jenom se připravovat. Teď máme chvíli, taky delší pauzu, takže do soboty mám dost času se zase trošku doléčit a uvidíme, třeba se někdo vrátí zase a pojedeme dál. Ty týmy hrajou furt stejně. Hrajou prostě, aby vyhráli, my taky hrajeme, aby jsme vyhráli, takže tady dávají do toho maximum a bohužel nám to teďka nevychází doma, no zase se nám daří venku, nebo daří, když jsme vyhráli, tak se nám to bude pokračovat. Dneska jsme mohli vyhrát my, oni dali jednoho gola navíc, škoda, že až na konci v té přesilovce, ne to poslední přesilovka. Říkám, no, to je OK. A my tak hráli jsme celou, nebo od začátku, takže už co jsme měli ten přípravní kemp, takže jsme takhle padali po hubách. Bohužel teďka pár zápasů jsme dostali víc gólů z těch oslabeních, ale říkám, teď poslední dva zápasy super, dneska taky si myslím, že nikdo nemůže nic říct, že jsme nemakali nebo že jsme tam nepadali do střel. Bylo to vidět i ze zhora, takže